Vám pozdraví vás Tokit a hrajeme, podle názvu asi už víte, že budeme hrát Chuckets a Fidget, takže začneme. U mě, aby nám dlouho netrvalo jakože to nahrávání, tak to vždycky jakože když tady pojedeme, tak to stopnu. Takže abyste si nemysleli. Brnění, obratnost, brnění, takže bereme toto. Takže teďkom bude stop. Takže jsem zpátky. Už tady máme boj. Úspěšně jsme vyhráli a dostali jsme houbu. Tak, zajdeme si do čaroobchodu. Pěkně. Nic. Jsme v blbosti. Tady máme. Ne. Zase nic. Hospodu. Takže poštarik. Vypiju. Půjdu do arény. Ty velký level. 4 možná, že ji dám. Ale pochybuju. Tak, jdeme zase. Tak. A někdy vám to neřeknu, tak to rychle stříhnu a... Takže tady. Takže... No, prostě teďkon to vypnu zase. Jsem zpátky. Ho dáme. Takže máme 90 expu. Tak, trošku obratnosti. Já vím, že bych si měla asi to prase koupit, ale nevím. Tak, 3, no to je štěstí, ale tady je více expo. Takže za minutu a půl jsem tady. Do pozadí jsem dal nějakou menší hudbu, takže když tak napište, jestli chcete, nebo jestli chcete tu hudbu, nebo ne. Tak. Arénku ještě nemůžeme. Tak jdeme další. Ještě napište potom do komentářů, jestli mám to stopovat, aby více bylo toho jakože dílu, a nebo ne. Abyste to jakože, protože my máme na YouTube 15 minut limit. Takže aby jsme to co nejvíc stihli. Tak napište mi to do komentářů, jestli to chcete. Takže uvidíme se za těch minut a půl. Takže jsem zpět, nevyhrál jsem ani houbu, takže jdeme na další, ale zase bude ten střih. Tak tady mám nějaké brnění, takže zase se uvidíme za ty minuty a půl. Jsem zpátky, takže doufám, že ho zabijem. Jo, zabili jsme ho. Máme i nějaký armor, sice není v tom obratnost, ale máme ho. Takže vlastně jsem chtěl říct, že já to budu mít za ty 3 minuty, ale vy to máte hned. Vám to jak by skočí. Takže já to budu za 3 minuty, vy tady budete hned za sekundu. Takže za chvíličku. Takže jsem zpět. Tak jsme ho zabili. A teď už to nebudu, jakože to. Ale možná, že si to jednou kliknu. Jen na chviličku, protože mi tady asi brácha přijde do pokoje. Tak to budu muset stříhnout. Jo, jde to taky, že střih. Jsem zpět, takže já už bych se s váma chtěl rozloučit, takže budu rád za každý like, koment. A to je všechno. I nějaké ty odběry. Ale nejdůležitější like a koment. Takže po této bitvě už se s váma rozloučím a zase tak do týdne by mělo být další video.
nevím co mluvit, ale už budeme končit. Tak přeskočit. Tak, už ho máme zabitého, takže čau.